vás vítám u dalšího dílu našeho vyšetřování, tým VTP, vyšetřovací tým paranormálních jevů. Navštěl rozpadlý penzion Nimrod. Údajně by tady měl strašit, takže dneska budeme tady zahajovat vyšetřování. Zhruba po 10. hodině večer, v 8 hodinách mají dorazit fanoušci a my se na ně moc těšíme. V lesích nedaleko Mariánských lázní se nachází opuštěná budova s pohnutou minulostí. Jedná se o penzion Nimrod. Původní vila byla postavena už v roce 1905. Postupně byla budova rozšířena na penzion s kavárnou a za první republiky se místo stalo velmi oblíbeným. Během druhé světové války byl penzion přeměněn na sanatorium pro raněné vojáky. Po skončení války se však ubytovací a restaurační služby do objektu vrátily. Od té doby ale místo prý provázejí podivné úkazy. Jeden z provozovatelů záhadně zmizel, ubytovaní hosté prý často viděli pohybující se světelka v okolí budovy, nebo měli intenzivní pocit, že nejsou v pokoji sami. Některé děti si v penzionu často povídali s neviditelnými bytostmi. Prý zde v místnostech dochází k náhlým prudkým poklesům teplot. Na silnici hned vedle penzionu zase k častým dopravním nehodám. Na té samé silnici se údajně po nocích pohybovala podivná stará paní, která se ráda nechávala svést do nedalekých Mariánských lázní. Ale nikdo z místních ji neznal. Nacházíme se uprostřed budovy, děláme teďka vlastně oblídku tady ty budovy, je to tady v dezolátním stavu, takže bude muset provést nějaké školení. Takhle stačí. Je to divný, jo. Fakt to je, prostě se to drží jednoho místa. Je jednoho místa. A zkuš nahoru dolů třeba trošku ještě jako níž. To ne, to je prostě jenom dívej, jak tam zaostříš ty okna. Aha. Vršek nic, ale proč? Spodek nic, jenom okna. A jinde, a když to poposuneme, když půjdeme třeba kousek dál? To jsem tam, jsme to taky zkoušeli. A když se to bude držet, víš, furt jednoho toho samého místa. Chcete kafe, kuci? Ale je to studený, je to lidová kávu. Takže je právě 10 hodin, tým VTP, vyšetřovací tým paranormálních jevů, jde vyšetřovat zde na Nimrod. Máme tady rozmístěné 4 kamery, jedna v sekci 1, pak tady je hlavní, nahoře na půdě a čtvrtá je tam. A ještě snímáme vzadu dvěma kamerama vlastně předek a zadek zadní budovy. Počíváme
že jo. Tam taky s kamerou. Prosím? Kdyby tam náhodou mluvili, tak je ozvě, jo? Jo. A kdybych tady zařval, tak mi urve to urve uši, jo. Tak co vypnete ty? Světlo? Jo, vypněte to baterky a začne tu komunikaci. Můžeš se nějak projevit, prosím tě, jestli jsi tady? Můžeš mi říct tvoje jméno? Jseš rád, že jsme tady? Můžeš nás nějak oslovit, prosím tě, jestli jsi tady? My jsme ti nepřišli ublížit. Můžeš za náma přijít? Můžeš se mě nějak dotknout? Nebo mě škrábnout? Nebo kohokoliv z nás? My jsme tady kvůli tobě. Řekni mi svoje jméno. Vůbec jsem tam teď nic neslyšel. To je fáma, že ve sklepě je zazděkný toho v podlaze zaskotila zazděný nějaký dítě. A hodně známých tady už slyšela dětský pláč, dětský hlas. Jenom jsem slyšel něco zprava. Jakoby, ale to bylo takový... Z mý strany nebo z tvý strany? Z tvojí strany zleva, z chodby. Jo. To jsem spíš byla já, jak mi tady prostě odpolížděli boty na tom. Ale to já myslím... Ne, tohle nebylo, tohle bylo jako z dálky, to bych slyšel. Můžeš po mně něco hodit nebo po někom? Prosím. Můžeš po nás něco, prosím tě, hodit? Nebo se nějak projevit? Ať víme, že jsi tady. Tam dole jsem něco slyšela, nějaký šelestění. Kde je dole přijde? Pod tebou. Tady jsem myšlel něco. Teďka budu fotit za sebe. Můžeš za mnou zezadu přijít, prosím tě? Nebuď měkej, nebo měká. Pojď mě bouchnout, nebo mě pohlaď. Pojď.
Já slyším, že mají něco zleva furt. Z mý strany. Z té chodby. Já s tamhle taky něco slyším. Jdem tam. Jdem, do půlky. Počkej, já si jenom zapnu akorát baterku, ať. Jdeme za tebou. Rozvěstřuje obraz. Tak jsme tady, tak se pojď ukázat. Udělej nějaký rachot. Teď jsem něco slyšel. Pes? Nebo co to bylo? Nevím, tak mi to přišlo jako pes. Jo, asi jo. Mhm. Ale tady v blízkosti není nikdo. Tady v blízkosti nikdo nebydlí, kdo by měl psa. Tady ono stačí, když ti to štěkne třeba kilák. Tady v okolí dvůřitího nebo nikdo není. A nebo to má být nějaký nářek. Tak se nějak projev, sakra. My víme, že jsi tady. Hoď po mně něco. Nebo někde v jakýkoliv části téhle budovy něco udělej. Nějaký rámus. Budem si rád na schovku, nebo tě máme hledat, nebo co? My se tě nebojíme. Jestli ty nás jo, tak udělej nějakou ránu. Tím nám dáš znamení. A my tě necháme bejt. Chceš, abychom tady byli? Pak bychom to obešli s P7. Zkusit to. Pojď za náma. My jsme tady kvůli tobě, my nevíme, že tady seš, ne? Pokud přijdeš, my to budeme vědět. Teď jdu na vyšetřování já. Zapínám diktafon, zkusíme dát PS-ko do antistatického obalu. Údajně by to mělo odrušit nějaký případný rádiový vlny, který by se tam mohly vyskytnout. Projdem to ještě jednou, pak se vydám ještě na, tady na cestu po stanici. Údajně se tam zjevuje nějaká stopařka, která nasedne do auta, ale když se člověk otočí v autě, tak už tam nesedí. Tak jo, jdem na to. Takže tady s náma někdo? Pomaličku obcházet. Je tady s náma někdo, prosím? Ublížil vám někdo? Je čas 23:46.
Můžete se nám projevit nějak? Co tady bylo, kde stojíme? Je tady s náma někdo, prosím? Aby bylo ťuk na rameno za chvilku. No. Nic zkusme jít dál asi ne. Hodím to do infra. Ozvěte se nám, prosím, je tady někdo? To nějaký náznak je, jo, tam se to vždycky sekne. Tady v nahrávání, ale... Skeptiky, který si myslí, že to máme jakoby něco na hraně, jo? Mm-hmm. Aby to jako pej odrušit ještě víc ty rádiový vlny nějaký, jo? No, tak s tím jsme zkusili uspět. Asi jsme uspěli. Tak, a budeme se... Tam něco bylo. 80... No, no to odruší rádio, no. Mm-hmm. Uvidíme. Byli jsme před monitorem, bratr pánčka na návštěva, přijel pán s paní a tak nám trošku říkali historii o tomhle hotelu Nimrod. Říkal nám taky, že tady byl jednou, když už to vlastně schátralo, tak jsem kašel, této díry si nevšiml, říkal, že když tady šel pod mě s baterkou, tak jsem mu najednou sám od sebe rozsvítil telefon. A když koupil na telefon vlastně, jak ho měl, tak najednou se před ním objevila díra. Chtěli si ji vyfotit, asi ho to varovalo. Chtěli si ji vyfotit a posléze prý na fotce bylo vidět údajně, říkal, jeptiška, která drží mimino náruči. Fotka prý existovala na Facebooku, já jsem se ptal, jestli má, už ji prý může dohledat, takže to jsou jenom spekulace. Je tady někdo, prosím, můžete se nám nějak projevit? A kde je to ano? Řekneš nám své jméno? Je tady ta ona jeptiška? Bylo to pro toho pána varování? Může se nám projevit? 104. Sprechen Sie Deutsch? Do you speak English? No co, a něco tam bylo, tam bylo nějaký ano, že jo, tam bylo, tam zjistá něco. Jeptiško, jsi to ty? Opakuj odpověď. Yeah.
Stalo se tu něco? Něco tragického? Vadíme vám tady? Ublížil ti někdo? Chceš pomoct? Zastřelili tě? Tak to bylo pro mě. Já mám úplně usinu, ty vole. Já taky, ale to byly, teď, to byly dva teď stejný asi po sobě. Se pohnu, to je 15. minuta, zase 5.45. Kdo tě zastřelil? Byl to muž nebo žena? Lžeš nám? Opakuj odpověď. Lžeš nám? Spáchal jsi sebevraždu? Umřel někdo nedobrovolně? Kdo to je já? Řekni nám jméno. To by souhlasilo. Zastřelení. Nedobrovolně možná. Ještě jednou prosím. Jestli to byl voják. Jo. Byl jsi voják? Jak jsi se jmenoval? Jak jsi se jmenoval? Ještě jednou. Pamatuj si svoje jméno? To bylo něco. Opakuj odpověď. Pamatuj si svoje jméno? Jde to ještě vejš? Co? Ne. To je. Otravujeme tě. Co to bylo za zvuk? To jsem ještě někde neslyšel z toho jedna. Otravujeme tě. Co to bylo za zvuk? To jsem ještě někde neslyšel z toho jedna. Jsi to ty ta žena, co chodí tady po silnici? Nevím. A stupuje auta? Jsi to ty ta žena, co chodí tady po ty silnici? A stopuje auta? Nepřišli jsme ti ublížit. To je zajímavý.
Opakuj prosím odpověď. Ty mi to připadá, že říkala utečte. To bylo úplně to stejný. Docela mění to. Tak docela ta vteřina. Kam bysme měli utíkat? Odsud pryč? To je normálně slovo. To je nejmenší. A stejný hlas furt. Stejný hlas. Není rádi. Chceš nám vyhrožovat? Ještě jednou, chceš nám vyhrožovat? Ano, chci, tam dole. Tak něco pro to udělej, ale. Že jo? To je furt ten samý hlas, ty vole. Kolik byla ta frekvence? 91? 91, 92. Tak by bylo na 95, ale. Nikdo nemůže si neřekl. Kolik vás tu je? Nebo kolik je nás? Co nám uděláš, když neodejdem? Ještě jednou? Nevím. 22. minuta. Kam máme jít? Tak jo. Děkuji. Bylo zajímavý ty obo ty odpovědi teďko teda. Půjdeme ještě tady vedle asi a já si pak půjdu na tu silnici, nebo jestli půjdete se mnou třeba. No, můžeme mít. Jo. Muž nebo žena, zabili tě tady. My tě neuslyšíme, my si tě potom poslechneme, až si to pustíme. Pak se ještě prvé slyšet. Jseš tady sám, nebo je vás tady víc? Pojď nám zablikat na to zelené světilko tady. Když se ho dotkneš, tak to zabliká, pojď. Pojď zablikat, neboj se. My jsme tady kvůli tobě, tak pojď. Musím dělat fotku. Jsi to byl takhle za tebe. Desk. Už to necítím. Dobrá, to cítím? Už ne. Dobrá, to má. Třeba to reaguje na tebe. Je pravda, že se tu na Velký pátek zjevuje kočár? Tam kužel světla, tak jestli tam kluci jsou těch kamer, jestli tam nesvítějí. Třeba
nikdo nešel tam čůrat a nesvítil si. Prosím, zablikej. Nebo kolem toho jenom projdi. Nemusíš chodit vůbec k nám, jenom jdi k tomu světýlku. To, co leží na zemi. V trávě. Je tady nějaká duše? Duch? Hodnej, zlej? Může se toho světýlka dotknout kdokoliv. Kdo tady byl zavražděný. Nebo jakkoliv umřel. Byli jsme na popravčí louce, začali jsme vyšetřovat, zkoušeli jsme tam položit K2, teď se přesuneme do sklepa. Údajně tam je zazděný malý dítě, co tady pravili místní lidé. Jinak budeme zkoušet teďka P7, PXB7, to je ten Ghostbox. Rádiová stanice dole asi nehrozí, takže skoro žádnou rádiovou stanici jsme venku nezachytili, takže zkusíme, jdeme prostě do sklepa. Jak se na to vyšlo? Takže zhruba 11 hodin jsme ve sklepě, kde by měla být zazděná v ženě nějaká holčička nebo dítě. Myslím, zkusíme navázat teďka komunikaci. Takže pokud jsi tady zazděná nebo prostě jakkoliv zavražděná, můžeš se nám ozvat na ten přístroj? Můžeš zakřičet na ten přístroj? Můžeš nám říct na ten přístroj, prosím tě, tvoje jméno? Neboj se nás. My jsme ti přišli pomoct. Jseš tady sama? Nebo sama? Chceš nějakou hračku? Řekni ano nebo ne. Vidíš to zelené světýlko, to je ta hračka, tak si hraj. Dotkni se jí. Zkus se toho dotknout. Pojď za náma, jestli tady jsi, pojď. Zkus se ho dotknout, to je tvoje hračka, tak si ven. Zkus si vzít do ruky. Řekni nám své jméno, ať víme, jak to máme oslovit. Řekni to do toho přístroje, nebo to zakřič. Můžeš to prosím tě zopakovat, co jsi říkala? Pojď za váma, pojď, teď budeš mít dost energie, aby ses mohla projevit. Víš, kolik nás tu je vevnitř? Vidíš nás? Wow, co to bylo? Nevím, něco to říkalo. Můžeš to zopakovat, že to ní? Thank you.
Dvě. Dvě. Máte u toho diktafon? Jo. Je to čistý, jak bys. A budu měřit do chodby, tak si vám vstoupí, já tě zkusím vyfotit, jo? Přestaň. Mhm. Vyfotit, jo? Si vám vstoupí, já tě zkusím vyfotit, jo? To si úplně jsem tady do chodby. To si tady mě. Jsi holčička nebo klouček? Kolik jsi říkal tu frekvenci? 102 a 91. 95 nebo? 91. To je asi ta frekvence si tady dá chytit, jo? Dva, to je radio. To je ten samý hlas, ale chyt. A na kolikáce? 91 něco. Hmm, tak to bude rádio. Tam se to zachytávalo. To je rádio. To byla ta 101. 104. A 104 jsme tenko nechytali. No. Ale teď už by tam nemělo být dlouho nic. No. To je rádio. Tak pojď za náma. Jsi na té popravčí louce? Chceš pomoct? Jestli jo, tak udělej ránu nějakou. Čeká tam pes někde. To znělo tak divně, jako nářek. Že jo? Jako pláč takovej. Jako, no. Takový usedavý. Když se podívat ještě dál. Další. Tady se to magicky, veď? Vidíš to? Čeho? Ty kočky dvě? Kde? Dáme ty oči tři. Ne, to jsou zajíci, nebo co to je? Tady Miroslava, prosím, následuješ nás? Hele. Jo? Ale tohle to je narazím, to je velký. Malé zlatelé, jo. Proč je velký? Máme tady takovou krabičku. Můžeš si k ní přiblížit, prosím? Pohni nám s tou rafičkou trošku. Jsi tady s náma, ten, kdo tam byl s náma nahoře? Dobře. Druhá minuta. Řekni nám něco o sobě. Někdo zastřelil tady a že jo, jakoby jo. To bylo úplně zřetelné. Nebo ano, tam bylo. A pak bylo prostě jako
Nedobrovolně, tam bylo nedobrovolně, tam bylo taky jenom jednoduchý, jo. Jo, a potom, jestli nás bude následovat na druhou stranu té místnosti, jsme ho zvali všichni. Končujeme vyšetřování, byli jsme tady pár hodin, žádný pocit jsme tady skoro nezaznamenali, na diktafony jsme nahrávali, slyšeli jsme pár zvuků, je to stará budova a ten materiál tady v té budově může pracovat. Byli jsme na louce, tam prý si údajně popravoval, tam jsme nahrávali na diktafony, používali jsme tam PSB 7, byli jsme dole ve sklepě, tam údajně byla zazděná nějaká dívenka, co jsme slyšeli tady od místních. A já za sebe můžu říct to, že já nic zvláštního jsem tady nepocítil, byli tady s náma kluci. Jestli můžete někdo do komary, třeba ty? Já teda za sebe můžu říct, že tady to místo mě hodně překvapilo. Jak říkal tady Milan, budova může sice pracovat, ale je dost možný, že třeba jsme tu něco zaznamenali. Jo, to se uvidí až výsledkem analýzy, která teprve proběhne, ale za mě tohle místo má teda to nějakou atmosféru určitě.